tohle je takový můj každodenní chleba. Já vždycky ráno vstanu a první, ještě než jdu zbudit děti a dělat snídaně a připravovat věci do školy, tak první, co je, že otevřu klavír a musím uklidnit tu zpěvačku uvnitř sebe, že hlas je v pořádku. Já jsem jako dítě pořád zpívala. Já jsem byla takovýto dítě, o kterém celý den nevíte. Já jsem si zalezla do keře, do rybízu, do angreštu, prostě do malin a tam jsem si povídala básničky, zpívala písničky a to byl můj svět a v tom světě jsem byla nejšťastnější. Holka skřepincnila o tom, že bude činoherní herečkou, takže to byl můj sen. Já jsem od první třídy chodila na všechny recitační soutěže, chtěla jsem hrát divadlo. Stojíme před základní uměleckou školou v Humpolci. Protože do Křepy nejezdil autobus tak moc často, tak naši nás přihlásili do hudebky, aby jsme měli kde trávit ty 4 hodiny, než nám jel autobus. Ne, nebyl to jediný důvod, ale hrála jsem na housle a chodila jsem sem na zpěv. Moje nejlepší kamarádka tady na vsi byla moje sestra Eva, protože Křepiny jsou strašně malinká vesnice, tady je asi 100 obyvatel a těch dětí tady moc nebylo. My jsme lezli po stromech, chodili jsme do lesa, s našima jsme byli celý den na poli, chodili jsme se koupat do rybníka, bylo to krásný. Mamka, taťka, to byly ty nejúžasnější rodiče, jaký jsem si mohla přát. Jsme v kostele svatého Jiří v Řečici a tady jsem chodila s babičkou a s dědou na mše. Dalo by se říct, že tady jsem poprvé vystupovala, zpívala jsem tady, recitovala básničky, ale hlavně teda zpívala. Když jsem odmaturovala v Humpolci na gymnáziu, tak jsem chtěla dělat přijímací zkoušky na DAMU na činoherní herectví, ale nevzali mě, takže jsem šla na pedagogickou fakultu, český jazyk, hudební výchova a každý rok jsem se snažila dostat na tu činohru a stále to nevycházelo. Vždycky jsem prošla do 3. kola, ale nikdy mě nevzali, tak jsem šla na konzervatoř, protože jsem vždycky zpívala. Poslechla si mě tam vedoucí pěveckého oddělení a vzali mě rovnou do 3. ročníku na konzervatoři. A ten sen o tom divadle jsem si splnila i přes tu operu, protože zpívám v opeře, mám nominaci na cenu Thálie, takže to herectví asi nebude tak špatný. Každý se vrací rád domů, ale v roce 2020 jsme tady strávili s mojí sestrou a našimi rodinami asi 3 měsíce. Ano, byla to doba covidová a tady u tohohle jezírka jsem natočila svoji předělávku Rusalky. Měsíc už v depresi hluboké žiju daleko od lidí, protože jsem potřebovala nějak dostat ze sebe tu frustraci, že nemůžu zpívat, nemůžu hrát. Trávím hodně času, protože musím přejíždět do divadel, na koncerty. S auty jsem hodně byla spojená, protože jsem 6 let pracovala coby redaktorka ve Světě motoru, takže jsem každý týden seděla v nějakém jiném vozidle, řídila jsem různá auta. Já se pořád považuji za holku ze vsi, já jsem nikdy městu, ano, město je fajn, všecko bezva, všechno na dosah ruky, ale vesnice je vesnice a Vysočina je můj kraj. Ale mám jeden sen, vlastně pořád čekám na tu svoji vysněnou Rusalku na jevišti a věřím, že se jí dočkám. Opera je nádherná, je stále živá, dělají mladí lidé. Prostě pořád zpívám, přemýšlím si o těch postavách, čtu o nich knížky. Je to můj svět, opera.